Takže servus lidi, zdraví vás Martin u dalšího pokračování Genshin Impactu. Omlouvám se, vím, že to je teď hodně jako přes čáru, že teď nevycházely žádný videa a takovéhle věci. Byl problém, byly ještě pár věcí a takhle. Hlavně jsem si dal trošičku víc jakože oddech a takhle, potřeboval jsem si akorát dořešit pár věcí a takhle. A vím, že lidi, jak jsem tady říkal, je problém ten, že vy jste asi viděli, že já jsem ukazoval, v tom prvním úplně videu jsem nejvíc ukazoval, tohle nemůžu odzoomovat, takže já musím takhle, že jsem ukazoval vlastně jenom po tady, to ukážu takhle, tady vlastně pocházím a tady takhle jsem nahoru. A pak jsem ještě vlastně ukazoval tady i na zoomu. A vlastně spodní část chazmu a vrchní část chazmu. Ale jak se trošičku malinko stalo, já si to teda tady ještě jak vidíte, tak se doberu pár věcí, hlavně dailiny a takhle, tak za prvý, změnil se pár věcí, protože to video, co bylo točený, tak vím, že bylo točený někdy rok, možná dva roky zpátky. Tak teďka nebudu chvilečku mluvit. Alta, thank goodness you were able to. I was not when we heard that you were being the seasoned adventurer. Huh? Why is that? That's right. Farmers are anxious. Ah, well, no. Huh? What do you mean? Serious? Yes, I swear I'm not making this up. The acting grandmaster wants everyone to gather at headquarters in the main hall. Hurry! We need to. Hey, wait up! Why do those two knights look so flustered? Well, hello there. If it isn't the Traveler and Paimon. Hiya! Just the person... Don't worry. All that's happened... Whew. Well, that's a relief. Wait, hold on a second. What did you say again? The Grand Master of the... So, what did Varka say in the letter? Oh... It's only normal, it's besides! Varka brought quite... Anyway, we do miss our honorary not... Sure! Let's go and see what it's all about! Bye, Catherine! See you soon! Alright. Omlouvám se, že jsem teďko nemluvil, tohle je právě, mě to pak došlo taky, nebo mě to teď došlo taky. Tohle je právě vstup do... Ano. Thank you for complete... Think daily commissions. Ano, děkuji moc. Myslím si, že jste si už to asi museli všimnout. Akorát tato neukázala na schvál. Tady jenom si doklikám ty svoje postavičky, aby mi chodily pro surky, co potřebuji a takhle. A možná jste si všimli i jinačích věcí, což jako doufám, že jste si toho nevšimli. Ale když se vrátím zpátky k tomu, tady ta část questu, co jste, nebo tady tu část, co jste teď viděli, tak byla jediná věc a to bylo to, že on je novej, nebo novej, další část, ne novej, prostě je event, kde název prostě Of Ballads and Briefs, nevím, jestli to čtu v angličtině správně, že tak mě můžete dolů do komentářů opravit, ale Of Ballads and Briefs, což je event, který má být tady v Mondstadu. Proto jsme vlastně viděli Catherine, nebo tamhle tu robotku, kterou jsem zjistil. Ano, přesně tak, Julku, buď stícha, prosím tě. Kterou jsme vlastně to potkali, a ta, nebo která je vlastně ta hlavní. A za druhý tam přišel pan Karel, neboli Kea, jak mu řekl Paimon. Takže tak, no. Tak, co bych vám ještě mohl ukázat? Za prvý si myslím, že jsem to trošičku už líknul, jako jak jste si všimli asi z toho, že jsem měl otevřenou mapu a tady bylo Sumeru. Ano. Jedna věc, co byla, tak ano, přidali nám novou část mapy, což je Sumeru. Je to vlastně tady to po ten chazem, tady to dolů a tady. Plus ještě tady ta dolní část, ale to ještě není všecko. Plus ještě tady máme další část, což je ještě jako poušť, nebo já nevím, já to nemám proč, který nemám tady ani ještě hotové věci a takhle. Tady to vím, že se otevírá ze spoda, tohle taky.
Tady nemám třeba port, tady to nemám otevřený. Já to mám jenom pro čoktany, to je takový jakože jednoducho s tím. Půjdem si udělat, jo, ještě když se vrátím zpátky k tomu. Jak jsem nenatáčel tolik videí, tak za prvý máme novou postavičku, další 5 staru, kterou jsem chtěl, protože jako musím se naučit s lukama, protože tady paní slečna Jehlan mě to tolik nenaučí, tak jsem si musel vyšnout tady paní ledovou kozičku neboli Ganyu. A máme tady ještě jednu suvku a to je tady Candice neboli Candace, nevím, Candice, ale já ji budu říkat Candice, protože nechtěl bych jako urazit někoho, jak oni to vyslovují, ale já jsem slyšel, že ji vyslovují Candice, takže to bude prostě Candice. Jo, vyberem si rovnou tady orečka. A co půjdem udělat je to, že půjdem si za prvý nafarmit pár věcí. Pár jakýkoliv artefaktů, protože to potřebuji dodělat. Ale já si myslím, že bych mohl jít, jestli se podíváme, dodělat talentovky. A já nevím, kdo kdy má. Dneska jsou talentovky. Já jsem chtěl jít dodělat Julce ještě talenty. A tak půjdem dodělat tyhle talenty. A co se teda tady změnilo? Natáčel byly to prvnily toho ptáčka. To bylo jenom, tak to je vlastně věc, že jsme to dostali jako peta, nebo jak bych to měl říct počít. Tady na mainu jsem si neklejmnul tu, jak se tomu říká, 100%, jí budu moct ukázat, ale až jako, protože budu stejně možná, vím, že tady je víc lidí, kteří to točej, jakože ne recenze, ale ukázky těch postav a takhle. Myslím, co si vezmu, protože já... Ale asi nechám starý setup a tady akorát místo Kazuhy sem hodím vodu. Takhle. Start, no. Půjdem to 4x, pak vám ukážu nějaký... Vlastně já mám i Nedory, nemám. To je taky nová postava, která byla při rerunu Jongliho a vlastně, když vyšel Meru, tak byl vlastně Tignari, který je vlastně v tomhle, nebo v této aktualizaci, co teď je, tak vlastně je, nebo měl by prej, nejsem si na 100% jistý, měl by padat prej ze standardu, což jako doufám, že bude padat ze standardu, protože já ne, že bych ho nechtěl, ale pak je věc, že, nebo pak je věc vedlejší, že hodně lidí. Projet, super. Říkám, teď by se mi tady hodil ten, Kazuha na to. Asi jste si všimli, že jsem změnil za prvý vepnu na tady paní na Julce, což byla moje vlastně main. Můj main vlastně, takhle když to řeknu. A super, moje main DPSko, což je vlastně Wolf Greystone, neboli vlastně meč, který patří Dilukovi. Což je vlastně náš Pyro 5-starový Claymore user z Monsteru. Ano, když se podíváte, tak ano, je to pták. Reálně je to takový. Jo, je to pták. Je to prostě pták, to je. A prostě 5-star... A, takhle, no. Takže tak, no. To takhle mezi váma, chlapci. A pojď bouchni, bum. No, prepare yourself, pojď sem. Tady seš parchnace. Já jsem věděl, že se za mnou objeví, když použiju ultinu. No. A když se teda k tomu vrátím? No, tak. Co se teda ještě změnilo, kromě toho, že to... další část Archon Questu, další část vlastně dalších věcí. Vlastně story questy nám přišly nám nové postavičky. A
teďkon, při, teda ještě takhle než toto, máme novou další 5 starů, nebo 5 starku, což je Sino, nevím, Sino, budu mi říkat, že to je Sino. Sino, což je elektrický polearm user 5 starovej, což znamená, že hodně lidí, co teďkon mainí, nebo mainilo dřív Razera, tak reálně můžu říct to, že vlastně ten tady Sino je o dost víc právě, nebo víc chtěný, prostě to bude lepší elektro, než je třeba, že může bouchnout, tak dobrý. A prostě, že to je takový jakože lepší elektro kopí, ale hlavně na koho to nebude mít, tak je tady na paní Raidenu, protože paní, nebo Raiden, je prostě moc OP. O, ona je prostě ne OP, ona je broken, takhle. Protože se hodí vlastně skoro do každého týmu. A hlavně, jste viděli, tak i ta Bennettova ploška, jo, to ještě rovno to řeknu. Ta jeho ploška hlavně, co jsme zkoušeli, a hlavně já jsem to zkoušel i takhle jako na Pokécu, ona bez Bennettovy plošky u mě mi dávala nějakých 50-60 tisíc. S Bennettem mi to dávalo nějakých 70-80, něco i přes 80 tisíc právě. Akorát teď vám to neukážu, protože nechci jako, možná vám ukážu to u nějakého toho bosse. Tady někde dole. Ano, tohle bosse půjdem farmit, protože ho budem potřebovat. Za prvý, teda boss, nebo jedinýho bosse, kterýho bych dokázal jen tak, prostě že zapnu všechny ultiny, zabiju ho, stejný úhel a tam ho pak takže tak, no. Tak, ano, jak takhle vypadá ta poušť. Což je docela jako pro někoho, kdo třeba poušť nemusí nebo takhle, tak je to jako, nebo ne hnusný, ale to taky jakože špatný. A jinak tady to před náma, na to nezoomnu, zoomnu, počkejte, tady toto před náma, to jsou noví enemáci, který jsou tu. Tady vidíte, že to nemám ani pročoktaný, protože říkám ne. Neměl jsem na to čas, hlavně když to vyšlo a takhle, jsem si jenom chtěl prostě proběhnout za prvý nejdřív ty teleporty a takhle. Pak jsem rovnou ještě proběh i část Archon Questu a takhle. Ještě mě čeká půlka Archon Questu, protože mám, jo. Jmenuje se to takhle, protože já nevím, jak tomu mám říkat. Já vám to tady ukážu. Tak 60 tisíc teď mi padlo. S Bennettovou ploškou. Což se divím, to, že to padlo jenom nějakých 60 tisíc, že to nepadlo víc. Tady pak je věc, že se to musí ničit elektrikou, to je, ano. No, a teď je vlastně ten boss stegrnutý, no, teď mi bez Bennetta prostě 40 tisíc. Teď je vlastně stegrnutý, takže vlastně můžu si s ním reálně dělat, co chci. No, docela mi jako přišel, jako když jsem ho fatil poprvé, tak mi fakt přišel rán, tak mi přišel úplně strašně jednoduchý prostě ten boss. To bylo prostě asi jako, kvůli tomu, že jak jsem ho prostě chodil s takovýma prostě postavama. A možná by se to na někoho mohlo hodit. A padly tři, super. Takže tady ten boss je něco jako, čemu bych to přirovnal, takový ten jeden boss z Inazumi. Já vám klidně ještě ukážu tady toho druhého bosse. Protože prostě proč bych vám to... A nebo víte co, já proběhnu všechny čtyři bosse a pak můžu to dát víc těch rezinu. Vím, že tam mám roztočených víc věcí, mám tam roztočenou tu mafii a takhle, ale nejvíc učil teď jako žiko. A hlavně mám ještě...
Což je jako docela taková jako... Pro mě je to prostě... Věc vedlejší, to za prvý, a za druhý prostě je to takové jako... Taková odpočinková hra, u které prostě reálně nemusíte prostě přemýšlet a takhle. Dělat nic podobného. Šel jsem doufám dobře za tím bossem. Jsem možná šel blbě. Z toho portu doprava. Jo, doprava rovně, doprava a pak doleva. Ano, takže jsem šel dobře. Akorát jsem si nezapamatoval přesnou tu částku, ale ano, jdu furt správně. Vlastně tady takhle do toho. Doprava a reálně doleva, když to vlastně řeknu, když by tady jakože tady z těch stromů, kdyby byla stěna, tak bych šel doleva a takhle bych spadl dolů. Jo, dobrý. Stamina nedojde tolik, takže v pořádku. A hlavně já se ho budu moc vybrat, protože já ho budu potřebovat na další postavičku, co bude, a to bude vlastně Nilou, což je Hydro Sword User. Ahoj, pane Drakeu. Se rovnou dobiju teda aspoň ultiny na všech. Dobrý, takže mám dobitý ultiny. Tak teď vám ukážu... Ukážu vám vlastně, jak se to dá udělat, že vám prostě... Že vím, že jsme se s jedním cápkem bavili o tom, že reálně Bennettova burstka se nevoplatí na plesknutí, no... No, aspoň trošku stegrnu tu elektriku, doufám. Yes, dobrý, má rezistence vůči hydru. Tak to mi je jedno, ale já stejně udělám to, že... Udělám. Ale kušuj, ano, on má kulomety. Nech toho. To má tu výhodu právě některý i ty luky právě. Ale jasně, neroztahuj ty křídla, O, dobrý. Tak jsem mu stegrnul. Tak to je dobrý. No a já nemám dobitou ultinu, abych ho možná plesknul ještě rychlejš, jako. Stejně umřeš, kámo. No. Co jsem řekl, to je prostě... Boba... Paimony, drž hubu, prosím tě. Ano. Já si možná fakt dám všechny tři, protože ještě budu potřebovat pak si vybrat... O, super, oni vlastně padají tyhle ty věci z ní. A to je právě na tu Nilou, jak jsem říkal. Tohle skrepnu pak, tohle taky skrepnem pak. Vím, že já jsem právě... Jsme minule fajtili i tohleto, což mě by se i hodilo pak. Akorát já teda přemýšlím, že ukážu asi všechny ty čtyři bose. Takže 40 a 40 je 80 a pak půjdu dvakrát kýtku. Teď se já přesně vyjde na... Přesně o jeden tam ukážu i... Protože tady je potřeba... Tady akorát jenom přehodíme ze setupu A na setup B. Setup C, spíš takhle, jako když to vezmu podle čísel. Ale to je jenom kvůli tomu, že... Kvůli dvou bow userům a za druhý kvůli tomu, že ona dělá takovou jednu věc, co mě se ne... co já moc nemám rád, jako. A to je tak, což je tady ta cosi věc, kterou... Oh shit, dobrý. Kdybych... Dobrý.
Pojď dolů. Ona půjde za chvíli dolů, já jsem muž. Dobrý. Ultina, ultina, Ečko. Ultina a teď jenom prostě na dálku. Nebo na dálku, klidně můžu jít takhle na blízko, protože ona teď jak je to, tak ona je stegrnuta, takže nebude dělat nic. No. Tohle je prostě boss, který je reálně... dev. Dobrý, takže budeme stavit pak nějakou postavu na dev. Ano, tohle je právě na syna, nebo na Saina a na tu, na kolej. Což já nemám ani jednu postavu, tak kdyby byla třeba Rira někdy nebo takhle, tak bych si klidně i toho Saina kvůli boxingu, prostě kvůli tomu, abych vám to nějak jako vysvětlil, že jak nejlepší dát a takhle. Tady se zase vrátíme ke starému setupu, anebo ne? Tady vezmem tady ten setup, protože budeme potřebovat dost toho. Ne dost pyra, ale budeme potřebovat prostě, aby jsme ho... Vlastně počkej, já budu potřebovat elektro ještě. Kurňa. Tak jsem si to tam měla nechat tak, jak to bylo tam, tady ta, ano. Hod bez... Tady ten tým, co teď mám, tak vidíte tým za prvý se 70kovou postavou a za druhý bez healera. To je prostě ta věc, že reálně ona, některý ty bossové se dají dělat klidně i bez... Se dají dělat i takhle jako bez... Bez healera, ano, to je to slovo, co jsem chtěl právě říct. A on je už aggravate, což je dobře. A vidíte, šlo to úplně jednoduše i bez healera. Nechápu lidi, proč prostě teďkon zahazují reálně healery, že healeri jsou prostě takový, jaký jsou. Healeri jsou superví. A kdyby jsem rovnou crit damage, tak určitě bych si to nechal. Ale se to rovnou možná skrepnu. Nebo skrepnu, spíš se takhle uklidím. A teďkon uděláme poslední dvě části, než abych možná to nejdřív mohl pročochtat a pak až teprve ke konci videa uděláme to, že půjdeme zabít dvakrát tu kostku kvůli Ganyu. Už mám Dendro Archonky, kterou jsem neukázal, protože naše Dendro Archonka ještě není právě ukázaná. Ale je to tak, prostě to bude další, vlastně šestá lolitka, když to řeknu teď takhle, tak to vlastně šestá lolitka to bude. Za tohle prostě bych byl fakt naštvaný jako. 24 z 25. To by mega hodně lidí naštvalo. No ale když se teda vrátím zpátky k tomu. Teďkon máme ve hře, ne takhle, charakter archiv, ano, máme teďkon ve hře 5 lolitek. Máme Dory, což je postava, kterou nemám, to je jedna. Pak tady máme, kde je druhá? Sayu je druhá. Diona je třetí, Kli je čtvrtá. A kde je ta pátá? Jo, pátá je vlastně Chichi, omlouvám se, já jsem taky slepej. No takže máme Chichi, máme Kli, máme Dionu, máme Sayu a máme Dory, kterou nemám. Takže tak, no. A vlastně Archonka, co teď bude, tak bude vlastně šestá lolitka. O, dobrý. Zabili jsme... Co bych vám tady ještě mohl ukázat? Zkusíme se tady pozřít, jestli tady náhodou nenajdeme nějakou
O, tamhle nějaký. Tady je bojová ta, ne, to není bojová. Tak tam nejdem. Truhlička. Pánové, mi se tady nějak nelíbí, jak je tady držíte pospolu. Takhle, teď to jenom projedem. Ale jak jsem zblbl, že vždycky používám hutal na jedničce, tak... No, vidíte to. Akorát mě to dělá, mě to dává taky poškození, mě to štve. Ano, zabijem enemáky, který prostě jsou takový, jaký jsou. Bum, umři. Protože hydro proti hydru nejde udělat. Tady takhle, ano, máme nové věci. Ale kušu, to jsem nechtěl, jsem to chtěl jak vyloutit. A hlavně, jak jsem tady říkal, tak... Mohli bychom se teda podívat někam dál, já se teda aspoň... Jo, máme tady, jakože celkově tady máme nový zvířátka, ještě v tom Sumeru. Což jak jste viděli tady za mnou, tak tam bylo nějaký prasátko, tady je další prasátko. Čau, pojď sem. Pojď sem, kam jdeš? By mě zajímalo, jak mě chce dohnit, když já tady kolem něj budu točit, jako. A dobrá věc je to, že tady z tady těch velkých padají tři masa, což je úplně jako fascinující. Tady si asi divíte, že nemám otevřený teleport, ale to je jenom kvůli tomu, že za prvý nemám část jednoho questu hotovýho a za druhý on je, tam není, bude vidět. Jo, je tam vidět takhle, když se podívám z tohohle úhlu. Tady, když se podíváte, tak on je pod vodou. Takže reálně já se tam nedostanu, protože on je prostě pod vodou. No. A ještě věc, co tady je, když se ještě podíváme, tak je, jsou tady... Ne, to jsem nechtěl udělat, to jsem chtěl otevřít mapu. Tak jsou tady... Zóny, videret, nebo jak je to po češtile. No prostě takový, kde tam se musí něco zabijet. Já vůbec nevím, kde je nějaká blízká právě. No. Nevím, nevím. Vím, že tady na poušti nejsou právě, ale že jsou někde tady takhle po celém tomto paradisu. No, já si asi půjdu zabít dvakrát tu kytičku. Pokud mě to tam portne, ano, dobrý, povolí. No a asi se ptáte, proč, protože a takhle. To bylo, jak jsem říkal na začátku, než jsem šel fajtit toho, co to bylo, spíš jak se ten boss jmenoval, no prostě ten boss na Candice, ten mechanický, jak jsem o něm mluvil, že to je taková ta, takový druhý boss na Ajaju, nebo Ajaku, já ji říkám Ajaja. Jedna rána, druhá rána, třetí rána, tak, tak, tak. I 70ková postava dokáže dělat to, co dokáže dělat. A myslím si, že vyberu, já to udělám takhle, já si vyberu tady toho bose a ještě půjdu dělat jinýho bose. Kdyby tam nebyly ty HPčka, byl by tam crit rate, tak bych byl happy. Co je tady? Beru damage bonus. A co? Dobrý. A půjdem zabít bose, kterýho jsem za celou svoji éru, kromě, myslím si, že jedno nebo dvakrát jsem zabijel, ale to bylo jenom v koupu. A to je boss, to spojitá ještěrka, když zabijete jednu, tak druhý se doplní půlka HPček, nebo nějak takhle. Té postavy, co jste viděli, tý 70, mám správně 4 postavy, co mám rozestaveny, možná 5, 6, možná víc jich mám rozestavených, ale to je jenom kvůli tomu, že
přicházejí nové postavy a jsou rýrany z postav, co jsem třeba já neměl nebo nevlastnil na takovýhle věci. Třeba teďko nevyšuju vůbec na ničem, protože jsem jedinou postavu, co jsem fakt reálně chtěl. Ano, mluvím tady o já je Miko. A myslím si, že uděláme to jednoduše. On je vodní a kryo, ale Jula je physical. Tím pádem, tady pan Martin zamyslí, tak Hydro tam bude jenom kvůli tomu, protože ho tam musí mít. A Julku tam má jenom kvůli tomu, protože prostě tak, no. Ale bylo by nejlepší mít prostě minimálně tady mít Pyro, protože startnete se? A, super, startnete se. Já jsem si říkal, jestli se startnou chlapci nebo ne. Akorát je tady věc, že oni vám občas, tohle je možná jediný boss, který vám takhle občas bere ultiny a já prostě naskal kvůli těm ultinám. Ano, a tohle je druhá věc, co ty bossové dělají. A to je to, že on vždycky jeden vyleze tady nahoru. Já musím jít po tomhletom teďko, protože tenhle má víc HPček. Ne, on je to ten správný. Pojď sem. Já musím zde utíct trošičku dál. Ano, děláte to správně, chlapci. Tak jak jsem to tušil, že to budete dělat. Co tady kolem vás budu točit, zároveň. Možná udělám ještě. A nemám ultinu. Mám ultinu. Oh shit. No, zrovna jsem o tobě chtěl říct, že půjdeš dolů, protože prostě že jsi úplně ten nejhorší boss. Pro mě tady to je asi jeden z těch nejhorších bossů pro mě, jako. Protože za prvý to jsou dva, kterým nemají společný HPčka, což jako vím, že třeba v nějakých jako boss fightech v jinakých hrách, když jsou prostě... No, nebo myslím si, že jste si... Ah, shit. Tohle se mi fakt... Jo. A tohle je právě ta věc, co on udělá právě, když... Jo, mě umřel i Jehlán, mi umřel, okej, okay. Ale... I elektrika proti elektrice může udělat něco, dobrý. A, tak tohle jako... Bylo špatný, co jsem udělal, ale... A, bleu z toho. Aspoň, že máme tohleto. No, uděláme to, že se odportíme k nějaký věži, dohýlíme, půjdeme do Sumeru, určitě do Sumeru. K nějaký random věži se portnem. Prej random věži. Půjdeme prostě do Sumeru. Dohýdlíme se a já se sám půjdu dělat. Když, jestli by bylo dobrý, kdybych si třeba někdy takhle pozbyl vodu lepší. To za prvý. A za druhý bych aspoň nemluvil jenom já. A měli byste vlastně jakože za prvý. Třeba jakože lidi, třeba co já znám, tak to hrajou vodu díl, nebo někteří to hrajou třeba i krč. Půl, tři čtvrtě, necelý rok a takhle. A třeba člověka, co to hraje úplně v začátku, kdy ten Genshin vydali. Pokud byste určitě chtěli, tak určitě mi dolů do komentářů napište, že ano, chtěli bychom třeba nějaký další let's play z Genshinu s nějakým hostem nebo s hostkou, třeba pokud by i byste byli i rádi, protože nejsem člověk, že bych diskriminoval, že bych chtěl to. Abych měl prostě ve videích jenom prostě chlapy, když to řeknu jednoduše. Mně tyhle ty věci jsou reálně úplně jedno, to za prvý. A za druhý,
za druhý právě nediskriminuju ani to, že bych prostě říkal, že jsou prostě třeba některý lidi jsou třeba takový, jaký jsou a takhle. Já prostě mám rád všecko dohromady a takhle. Dobrý, tak už umři. Tady aspoň uvidíte ještě jakože... A to jsou hlavně lukostřelci tohleto. I build practice. Tak se teďka omlouvám, mě trošičku vypadlo za prvý zvuk. Doufám, že to na tom videu nebude slyšet tolik, že mi vypadl zvuk. Ale to je strašně broken, mi přijde, kamo. Ta Julka s tím pocem. No tak tebe zabiju úplně. Tebe zabiju prostě elektrem. I když vím, že elektro proti tobě asi dobrý není, ale... Zabiju tě. Jo. Jo, on spawnuje vlastně toho. Dráčka. Toho, jak on se jmenuje. Krokodýla, ne dráčka, doháje. Splíst si draka, tyjo, s krokodýlem, to je... To se fakt, Martino, to se může stát fakt jenom Martinovi. Je, a já vidím tady další dendro, teda tady tou kouli, tak si rovnou možná i vezmu, jestli bude někde poblíž. O, je tady, tak vám aspoň můžu ukázat, když už na to myslím, tak se portnu sem a ukážu vám, že další vlastně za prvý postupku, za druhý tady dáme jenom G. Že jsme se naučili další nějaký věci. Ano, je tady dost mega moc puzzlů tady v té pouštní. Yes, máme. Máme dendro. Tower, nebo dendrověž už na... Ano, vidíte? Tohle je na... 100. Jo, dobrý, musím mi to klejmit rovnou. Tady to, já tam zkusím přizumovat aspoň tím lukem, jestli to půjde. Ano, takhle z pohledu. Tohle je ta dendro archonka, kterou vlastně... Budeme mít, nebo máme, vlastně budeme mít, takhle, když se řeknu jednou, že budeme mít právě v 3.2, což bude za, má to být někdy v, teď je září, někdy na začátku října by to mělo být, už jsou i líky v ostatních postav, co by měly být. Já si myslím, že já nemám navyš, škoda. Tak já tady ještě aspoň, a nevím, jestli tady... Jo, tady to už jsem zabil. Tamhle máme truhličku. Teďkon se teda aspoň trošičku jenom poběhneme ještě jako aspoň tady. Potom po... No. Po poušti, takhle. Už tady z toho koktám. A máme tady rovnou dvě truhličky, tak to je superový. Tak vám rovnou tady ukážu nové bose, teda. Tohle nejsou bosové, to jsou takový... Halo, chlapi. A tady. Tak on je jenom jeden, jakože to. A. Neříkej, že to je fakt jenom tady ten jeden, jako. To je ten mechanický cosi věc. Jo, oni se budou spawnovat všichni, dobrý. Jsem si říkal, tyjo, že jestli... Jo, takže jenom dva takhle, dobrý. Dobrý, tak nemusíme chodit toho dalšího. Protože tady z toho padlo to, co jsem potřeboval. Nebo tolik, kolik jsem potřeboval. Ale já bych možná i ty truhly šel zabít. Teda, enemáky šel zabít. Tady byla truhla a pak ještě tamhle byla truhla, ano. Na to burning tady. Tak uděláme hydro a trošičku je. Ale nech toho. Tohle jsou prostě takový bad animáci reálně. Na který jsem se ještě nezvyk, jakože. Investigate? O, oh, co mi z toho padlo. Mora. Nightbite clan.
Jo, tamhle, když se podíváte, já to vám to ještě zkusím zoomnout aspoň. Tamhle je takhle taky další pokračování ještě něčeho. Čiže říkám já, co jsem nebo co... Omlouvám se, zase mi to malinko vypadlo, ale já už na tom mám, nebo už na to pracuju. Jak jsem to ještě chtěl doříct, že ona je vlastně věc, že jsme právě se bavili s kamarádkou s jednou a ona právě, proč ho chtěla si veškerý vlastně teleporty, co zatím jsou otevřeny tady v tom v Sumeru, tady v té dendro části, teda dendro desert části, takhle, když to řeknu. A tam ještě vezmu tamhletu. A když se podíváte, tak ono jich je docela, tady ještě mi chybí vlastně tři, čtyři, pět, tak pět mi chybí, ale ono, šest, omlouvám se, šest, já nevím počítat, šest, ale ono jich je nějakých 27, 28, co jsem koukal právě na ně, na nějakou právě část právě z toho. Takže úplně jako pro mě fascinující a takhle, takže reálně. Jo, tady potřebujeme dendro, tak použijem dendro hod. Tak se tady místo Benetíka si vezmeme. Ah, já mám Geotravelera. Ah, tak svičnete. Jasně, kolej. Super. No, a takovýhle puzzlíky třeba tady ještě jsou. Hodně lidí, co jsme se právě bavili, tak jim štve, že mám to furt tu hru, i když jsem říkal, že jsem myslel, že už toto, že ji mám v angličtině. Já jsem jim říkal, že mně je to jedno, ale prostě, když budu s někým točit, tak hod, asi to budu točit. A, tady... Pak si podíváme ještě na nějakou tu. Potřebuji ještě někde to. Ale uděláme wish. Uděláme wish tady na Sainovi. A zkusíme, co nám padne. Jsme naposledy vyšeli, tak mi padla Candice a... A, nemám štěstí. Ale jak si všimnete, tak mám docela dost tady těch... Stardustů. Nebo tady těch cosi věcí. Takže tak, no. Skarabové. To jsou právě zrovna... Animáci teda, no animáci spíš věci, co se dávají, nebo co jsou na... Buď tady vidím blbě, ale já tady vidím den... nebudu to řešit. No. Tak co uděláme teda jednu poslední věc a to je, že se s váma rozloučím. A půjdu zase si doexplorovat zbylou tady tu část mapy a takhle. Ne, mám ještě chuť si dát prostě tady jeden fajtící challenge. Tak aspoň ještě vám ukážu před u konci videa, vám ukážu ještě boje. Jo, máme nový enemáky tady, ještě takhle, co jsem ještě zapomněl doříct. A to jsou to nejsou kraby, to jsou ty. Jak se jim říká. Dobrý. A jsou to vlastně ne kraby, ale jsou to ty štíři, ano. To jsem chtěl říct, jsou to štíři. Takže zabijem tady tu truhlu, nebo zabijem. Jak se dá říct, zabijem. Tam se nedá dostat, tak to je dobrý. Až. Jo, tohle je právě věc, že se tam nedá dostat. To je právě přes nějaký asi část toho a takhle. Tak já se s vámi teda rozloučím. Potem. A ještě no. Dobrý. Tak já se s vámi teda lidi rozloučím. Pohled na tuto fascinující
Já bych to měl říct, fascinující pyramidu, která je dvojitě dělaná, ale se možná pro mě bude jednodušší, když se dostanu nějak vejš, abyste to bylo jednodušší pro mě ten náhled ještě dodělat. Nebo ne dodělat náhled, ale... Ale kušuj. Tak to neudělám prý ten náhled. Takže mi tam vadí ten kruh. Takhle. Tak já se s váma teda rozloučím. Mějte se hezky a jak jsem psal do komenta, nebo jak jsem říkal, pokud budete chtít s někým dalším člověkem prostě Let's Play série nebo takhle tady k tomu, tak určitě se nezapomeňte si to tam dolů napsat a hodně lidí mi i do komentářů právě psalo, že mě zná díky videům z Genshinu a takhle a takovýhle věci. Takže mějte se hezky a servus.